posádce Torpédo dorazil k nám taky. Jezdil dřív s náma na normální chodík a teď si přijal lesí. Takže tu máme Pavla, který jde celý Evropu a stihnout šampáňo. Pavle, už mám hotovou i skupinovku, máš to hotový. Tak máme naše dvě posádky, první pořadatelská loď. V šampáňu jsou bublinky, a to je pravda. Tady máme kapitán Robert a naše krásné hostesky. A kýmářský fotograf Eden. Tak si tady děláme celou noc, celý večer. Tenhle tady po večerech dělá Beneckou Miláč, pak naše druhá pořadatelská loď. Krásná fotka. Ještě s Fifikou. Fifika patří na naší loď, ale chci vám všem oznámit, že Fifika má zítra nové zbytny. Takže... Takže Aleska bude paňáky. Zítra na zvarinu. No, ty došly? A teď došly baterky, takže musíme. Mezitím se nachystáme my, než se připraví baterky. A...